Jiráskovy sady v Litoměřicích jsou parkem roku 2017. Vysoké hodnocení získaly v soutěži s dalšími 12 parky České republiky. Odbornou veřejnost přesvědčili o svém prvenství především tím, že skutečně žijí. Město park revitalizovalo a tím jeho péče o něj zdaleka neskončila. Své místo pro odpočinek a volný čas zde našly všechny věkové kategorie. Několikrát do roka se v parku pořádají společenské události, mezi nimi férová snídaně i den otevřených dveří domu dětí a mládeže Rozmarín. Park je místem výstav, například v těchto dnech zde probíhá výstava na stromech. Jsme šťastní, že jsme obdrželi cenu Park roku 2017, protože je to velké poděkování a velké také zhodnocení té dosavadní práce na parku, který se tady odehrál a odehrává týmu pod vedením Pavla Grindlera, dneska také pod vedením Venduly Brunslíkové, a velké poděkování patří Lence Brožové, která na tom odvedla největší kus práce a odvádí stále, protože aktivně se zapojuje i do různých rozhovorů a do různých zpětných vazeb od našich občanů, tak abychom stále náš park vylepšovali a zlepšovali jeho stav. Celkově se soutěže Park roku účastnilo 13 parků. V soutěži Park roku 2017 hodnotila svůj park prostřednictvím online hlasování veřejnost. Ta na první místo dosadila Benátky nad Jizerou, Litoměřice skončily páté. Některé další parky získaly čestná uznání odborné veřejnosti. 13 parků, nejvíc v historii celé soutěže. To klání bylo poměrně vyrovnané, dokonce i paní ředitelka říkala, že nemělo jasného favorita. Tudíž uspěli jsme a jsme rádi. Předání ocenění Park roku 2017 bylo součástí konference Parky pro život a neb zeleň v chytrém městě. Za cíl si kromě jiného stanovila připomenout, že ona chytrost měst se ukrývá i v jejich přístupu k zeleni a vztahu k zeleným plochám. V Litoměřicích hodlají o městskou zeleň pečovat i nadále. Rádi bychom začali s obnovou zeleně v prostoru Mezibraní a následně ulice Na Valech, kde si to zdravotní stav stromů vyžaduje. Naši pozornost si zaslouží i Střelecký ostrov, který je v současné době velice využíván a stav některých stromů už si taky žádá obměnu a zásah. Dožívá nám alej v ulici Sokolovský, což je poměrně velká dominanta, takže i to bude velký úkol, i vzhledem k tomu, že bude potřeba prvně udělat úpravu té komunikace a těch chodníků, ty stromy jsou tam až to poslední, co tam přijde. Podobný úkol je v ulici Na Kocandě od kruhového objezdu po ulici Alšova, kde dožilo stromořadí. No a největším, nejsložitějším a časově nejnáročnějším úkolem je nějaká úprava nebo zásah na Mostné hoře, ale to je vize v řádu několika let, možná i desítky.